Okay, let's go. Number 3. Číslo 3. That's what I believe the Lord showed me about 2018. Věřím, že mi to Bůh ukázal pro rok 2018. It is the year of redefining and removing boundaries. Bude to rok předefinování a posouvání hranic. There are many boundaries that Christians have placed upon themselves. Je mnoho omezení, která si sami na sebe uvalili křesťané. This year we are going to see a removing of these boundaries. A tento rok budeme sledovat jejich odstranění. God is going to begin to do things that we have never experienced in our lifetimes. Bůh bude dělat věci, které jsme nikdy v životě nezažili. The Lord said to me, Bůh mi řekl, my children will begin to do things that they never thought they would be able to do. Moje děti budou dělat věci, o kterých si nikdy nemysleli, že je budou dělat. Protože je naučím, jak odstranit svá vlastní omezení. Takže tento rok uvidíme úžasné věci. Ještě jedna věc, kterou mi Pán řekl. Řekl, že v roce 2018 prosperous businesses will be birthed of people who could never be successful before. Lidé, kteří nikdy předtím nedosáhli úspěchu, otevřou ve svých provozech úspěšné podniky. Řekl mi to jasně, dokonce jsem si to zapsal. They have always been destined to be successful, prosperous business people. Protože jejich povoláním vždy bylo být biznismeny, kteří jsou plní úspěchu. They just had placed boundaries upon themselves by the unbelief of their hearts. Ale kvůli nevíře ve svém srdci omezili sami sebe. So this year is the year of shifting and removing boundaries. Letošní rok tedy bude rokem posouvání a odstraňování hranic. Do you have this saying in Polish, the sky is the limit? Říká se taky v Polsku, že nebe je limitem? Do you have the same? No? Yes? Some people say yes, some people say no. Někdo říká, že ano, někdo, že ne. Polish people, you need to make up your mind. Poláci, musíte se rozhodnout. You know, in English we have the saying, the sky is the limit. Anglicky říkáme, že jen nebe je limitem. The Lord said to me, never accept this and never declare this. A Pán mi řekl, nikdy to nepřijmej, nikdy to nekaž. You know, it sounds so spiritual. Zní to velmi duchovně. Sky is the limit. Nebe je limit. The Lord said to me, there are no limits for my children. Ale Bůh mi řekl, pro mé děti neexistují žádné limity. Proč děláš, že by nebe mělo být limitem? Takže tento rok bude rokem posouvání hranic. Věci budou nově definovány. Řeka Božího ducha vyteče za hranice, které jsme si udělali. Bůh mi ukázal, že řeka jeho ducha prolomí ty hranice tohoto řečiště. Začne proplouvat katolickou církví způsobem, jaký jsme si nedokázali představit. Bude proudit směrem, kde jsou lidé, kteří mají hlad. Je spousta hranic, které si křesťané sami stanovili a které uložili Bohu. Bůh řekl, letos začnu ničit ty hranice. Jedna z věcí, které mi ukázal, že styl setkávání na hodně místech na světě se začne měnit. Budeme se setkávat v 9:30, setkáme se na hodinové bohoslužbě, vybereme sbírku, poslechneme si oznámení, poslouchejme vyučování, modleme se a jdeme domů. Bůh řekl, že tyto věci se také změní. Tato omezení budou odstraněna. Ukázal mi setkání, kde tekly slzy radosti,
tears of repentance, slzy pokání, spontaneous outbreaks of healings and miracles, spontánní výbuchy spojené se znameními a zázraky. Without any man doing anything. Nikdo z lidí nedělal nic speciálního. Just the Spirit of God busting all the boundaries. Pouze Boží duch, který ničil hranice, který plynul svobodně. So get ready to have your own boundaries removed. Připravte se na odstranění vlastních hranic. Get ready to have the boundaries removed that we've placed on God. Připravte se na odstranění hranic, které jsme stanovili Bohu. Get ready for new businesses to explode all over the Christians. Připravte se na nové podniky v křesťanském prostředí. The Lord said to me, Bůh mi řekl, that there will be an incredible release of creative, inventive ideas from heaven upon the lives of his children. Že bude úžasné uvolnění kreativních nápadů z nebe. There are things that have not yet been invented and created here on this earth. They are long overdue because they are already there in heaven. Jsou ještě věci, které na zemi nebyly vynalezeny, ale již čekají tam v nebi. The Lord showed me so clearly, but so clearly. Bůh mi to ukázal velmi, velmi jasně. That music is going to be written that has never ever been heard on earth, only in heaven. Bude napsána hudba, která nikdy nebyla slyšet na zemi, jen v nebi. He's going to take musicians to heaven. He's going to let them hear what music in heaven sounds like, and they will write it here on this earth and release it. Vezmu hudebníky do nebe, ať si poslechnou hudbu, která tam hraje, a oni ji přinesou zpět na zem. Je to rok předefinování a odstranění hranic. Je připravena scéna pro zjevení Božích synů. To je čtvrtá věc, kterou mi Bůh řekl. Že je to rok projevu Božích synů jako nikdy předtím. Nepamatuji si, kdo to prorokoval. Možná si to pamatuje Debbie. Myslím si, že to byl Lou Engle. Tak či onak, někdo prorokoval, že když zemře Billy Graham, že jeho plášť bude rozdělen na mnoha kusů a uvolněn mezi Boží děti. To se stalo, Billy Graham zemřel. Představte si jeden člověk, který dosáhl milionu dalších. A teď si představte tisíce křesťanů, z nichž každý získává miliony. Synové Boží se budou projevovat takovým způsobem, který předtím nebyl. Něco vám řeknu. Camila, were you at our conference last year or was it the year before? Last year, okay. Last year at our children's workers conference. Minulý rok na konferenci pro pracovníky s dětmi, v zeszłym roku na konferenci dla osób pracujących z dziećmi, that our church hosts every other year. Kterou vedeme v naší církvi každoročně. We had about 15,000 people. Měli jsme tam zhruba 15 000 lidí. Vždy tam kážu. Těsně předtím, než jsem začal kázat, mi Bůh ukázal neuvěřitelný stupeň perverze, která se objeví ve světě. Jako poslední Satanův útok na lidstvo. Ukázal mi věci, které jsou tak plné perverze, že si myslím, že o nich nikdy nebudu mluvit. Ale na konferenci v červnu jsem o některých z nich veřejně mluvil. Jedna z těch věcí byla, pokud tě šokovala homosexuální manželství, tak si ještě nic neviděl. Budou vlády, které povolí sňatky se zvířaty.
to marry children, little children. Budou vlády, které povolí sňatky s dětmi a zneužívání těchto dětí. There will be a horrific amount of perversity and evil released in this world. Na světě se objeví velká úroveň perverze a zla. Only a few months after prophesied is in Brazil, it already happened in Brazil. Pár měsíců po tomto proroctví se už to objevilo v Brazílii. There has been perversity released in Brazil last year that has never been thought possible ever in our nation. V Brazílii se loni objevila taková zvrácenost, že jsme si vůbec nemysleli, že je to vůbec možné. And it was accepted by the government as art. Naše vláda to přijala, akceptovala jako umění. Zaakceptowana przez nasz rząd jako sztuka. But the Lord said to me, ale Bůh mi řekl, let me show what I can do. Dovol mi, abych ti ukázal, co můžu udělat. Uvolním takový projev synů božích, který bude vzdorovat všemu, co dělá ďábel. Takže dojde k úžasné manifestaci božích synů. Obyčejní, bezejmenní lidé, o kterých nikdy nikdo neslyšel. Viděl jsem to velmi jasně. Viděl jsem Evropu. Viděl jsem stadiony plné tisíců lidí, kteří nebyli křesťany. Většinou nekřesťané. Viděl jsem mladé lidi, o kterých nikdo neslyšel, jak povstali. Modlili se za uzdravení nemocných a vzkříšení. Viděl jsem děti pohybovat se v nadpřirozené oblasti. Připravujeme se na projevy božích synů. Toto je rok, kdy se chopíme těch plášťů, které pro nás byly připraveny. Uprostřed vší té zvrácenosti povstanou boží synové. Bůh mi řekl, že ti synové boží budou popírat fyzikální zákony, přírodní zákony. Budou moci jít do nebe a zpět tolikrát, kolikrát budou chtít. Budou se stýkat se svatými v nebi. Budou procházet zdmi a objeví se na shromážděních. Budou cestovat tisíce kilometrů od domova a najednou se objeví jen proto, aby dali pusu své ženě. Věci, o kterých si myslíme, že se nemohou stát, se stanou. Protože se projeví boží synové. Začne to hladem, který bude velmi zřetelně pociťován těmi lidmi. Stane se to tehdy, když lidé začnou být unavení, budou mít dost těch přirozených omezení. Prostě začnou opouštět všechna ta omezení, která byla na ně naložena. Bůh řekl, že budou misionáři, kteří pojedou na misijní pole bez groše v kapse. Ostatní křesťané je budou odrazovat. Budou jim říkat, že je to nereálné. Ale i tak pojedou. Budou přeneseni na ta místa bez letadel. Budou jezdit auty bez paliva. Budou jen věřit a pokrm přijde z nebe. Będą po prostu wierzyć, a pokarm będzie pojawiał się z nieba. Budou synové boží, kteří budou chodit ve větších skutcích než Ježíš. To je jen začátek zjevení božích synů po celém světě.
Nebudou známým jménem a nebudou chtít pro sebe žádnou slávu. Nebudou chtěli žádné chvály dla sebe. Jedna z věcí, která bude vidět na jejich životech, will be that they will enjoy God's provision but never be attached to money. Bude to, že se budou těšit z Božího zaopatření, ale nikdy nebudou vázáni na peníze. Proszę mi ściągnąć mój głos od słuchu, dobrze? Bude to něco, co jsme v církvi ještě neviděli. Budou se radovat z Božího zaopatření, ale nebudou vázáni na peníze. Nie będą się przywiązywali do pieniędzy. Budou od toho ve svém srdci úplně odděleni. Z projevy Božích synů, které se objeví, se objeví pronásledování. To bude jedno z největších překvapení pro církev. Protože to pronásledování nepřijde ze světa nebo z islámu, ale od spolukřesťanů. Křesťanští bratři a sestry je začnou pronásledovat. Ale když mi Bůh ukázal to zjevení Božích synů, ukázal mi dva charakterové rysy, které budou velmi silné. Za prvé, budou velmi snadným způsobem odpouštět všem, kdo je pronásledují. Myslím tím takové snadné odpuštění. Budou odpouštět takovým způsobem, že si tamti na své hříchy už ani nevzpomenou. Ještě jeden charakterový rys, který budou mít. Že budou žehnat těm, kdo je pronásledují. Budou chodit v tak úžasné Boží lásce, že nebudou otřeseni žádným pronásledováním. Budou bojovat s nenávistí láskou. Překonají nenávist, která jde jejich směrem, prostřednictvím dobrých skutků vůči těmto lidem. Budou tak zaměřeni na své poslání, záměr, že je absolutně nic nesvede pryč z cesty. To je generace, kterou Bůh připravuje a uvolňuje, která se projeví. Nebude se to dít na jednom izolovaném místě, ale bude se to projevovat po celém světě ve stejnou dobu. Bůh bude říkat stejné věci po celém světě a jeho lidé odpoví. A půjdou do toho, do čeho je Bůh volá. To jsou věci, které mi Bůh velmi jasně ukázal pro rok 2018 a další. Moje otázka dnes na vás zní: jsi připraven být součástí toho, co dělá Bůh? Kdybych jen mohl vysvětlit, jak vážné to je v Božím srdci. Jak bych mohl vyjádřit, jak Boží srdce touží potom, aby se to stalo. Bůh již učinil svá rozhodnutí. Stane se to. Nepochybuji o tom. On už učinil svá rozhodnutí. A teď čeká na nás, až se rozhodneme být toho součástí. Než přejdu k jinému tématu, budu se chvíli modlit, protože změním úplně směr.
Budu vyučovat úplně něco jiného. Máme 45 minut. A těch 45 minut věnuji jinému vyučování. A pak na posledním shromáždění se podělím s něčím, co je velmi sladké. Prophetic encounter I had at the day of the funeral of my mother-in-law. Začalo to takovým prorockým setkáním, které jsem měl v den pohřbu mé tchyně. Tu noc jsem spal v posteli mé tchyně s ženou. Zemřela nám v náručí. Druhý den ráno mě Bůh probudil a měl jsem neuvěřitelně intenzivní setkání s Bohem 56 minut. Vyprávěl mi o nejrůznějších věcech na světě. Jedna z věcí, které mi řekl, byla tato. Chci, aby každé z mých dětí bylo milionářem. Budu o tom mluvit na posledním shromáždění. Věděl jsi o tom, že Bůh chce, abys byl milionářem? Věděl jsi o tom? Někteří z vás jsou nadšení, někteří jsou nejistí a někteří si myslí, že jsem se zbláznil. Z Boží perspektivy každý člověk, který je tady, by měl být milionářem. Příčina, proč nejsme milionáři, nemá to nic společného s Bohem, je to vaše chyba. Věděl jsi o tom? Je to tvoje chyba. Ale budu o tom mluvit později. Položte si dlaně na svá srdce, kdekoliv věříš, že máš srdce. To už je tvoje rozhodnutí. Polož si dlaň na své srdce a opakuj za mnou. Duchu svatý, děkuji. Můžete opakovat trochu hlasitěji, abych slyšel. Duchu svatý, děkuji ti. Jsi úžasný. Miluji tě. A ty miluješ mě. Dnes se rozhoduji být součástí toho, co děláš na tomto světě. Vybírám si splnit tvůj záměr. Vybírám si být pravým synem Božím, který se projevuje na tomto světě. Duchu svatý, pomoz mi naplnit můj cíl. Toužím naplnit tvůj plán pro můj život. Děkuji. Otevřeme si své Bible v Filipským 3. kapitole. Jedna z mých oblíbených pasáží z Bible. Je v ní tolik hloubky. Čtěme od 12. verše do verše 14. Nie jakobym już to osiągnął. Do you guys have Bibles who don't speak Polish? Yes, if not, I read it in English. You all have Bibles? You good, Randy? Okay. Philippians 3:12 to 14. Filipským 3, 12 až 14.
Nemyslím, že bych již byl u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mne se zmocnil Kristus Ježíš. Bratři, já nemám za to, že jsem již u cíle, jen to mohu říct, zapomínaje na to, co je za mnou, upřen k tomu, co je přede mnou. Běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu, již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Mám rád tuto pasáž. Moc se mi líbí, jak ji Pavel začíná. Pozor na psy. Uważajcie na psy. Dejte si pozor na psy. Przesady w obrzezywaniu. Pavel varuje před náboženstvím. A pak mluví o Kristu. Slyšíme volání jeho srdce. Jen kdyby ho mohl poznat. Pavlovou touhou bylo poznat Krista důvěrně. V těchto 3 verších od 12. verše vám chci ukázat 4 klíčové věci ohledně této pasáže. Pavel pochopil, že před ním je běh, kterého se musí účastnit. Chápal, že existují určité věci, které musíme udělat, abychom dokončili tento běh. Musíme pochopit 4 věci. Musíme je začít uvádět do našeho vlastního života. 4 klíčové věci. 12. verš. Not that I have already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me. Nemyslím, že bych již už byl u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mne se zmocnil Kristus Ježíš. Pavel říká, že se ho Ježíš zmocnil. Teď se toho musím zmocnit já, protože on to udělal předtím. Zajímavé prohlášení. Bůh už se mě zmocnil. Dokonale. Teď si mě může vzít, kde chce. Já jen budu odpočívat v jeho milosti. Budu věřit jeho dobrotě. To nebylo Pavlovo nastavení. Řekl, protože se mě Bůh zmocnil pro jistý účel, teď se musím já zmocnit toho cíle. Říká zmocnit se, protože Kristus se mě zmocnil. Kristus se tě nezmocnil proto, abys mohl jít do nebe. Je skvělé, že tam můžeme jít. Miluji nebe. Mnohem více než zemi. Nebe je nepopsatelné, je dokonalé. Máme naději mimo náš přirozený svět. To je skvělé. Ale Kristus se tě nezmocnil jen proto, abys zemřel a šel do nebe. Kdyby to byl cíl našeho křesťanského života, udělal by, že by ses obrátil a šel bys přímo do nebe. Ale nechal tě tady na zemi. Proč se rozhodl, abys tu zůstal? Proč se tě Ježíš zmocnil? Máme zvláštní chápání, že spasení se týká toho, že nepůjdeme do pekla, ale půjdeme do nebe. Ne. Nejsme spaseni z něčeho, ale jsme spaseni pro něco. Dříve jsem mluvil o Efeským 2:10. Jsme stvořeni k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Które on dla nas wcześniej przygotował. Ježíš se tě zmocnil s nějakým záměrem. A teď ti říká, chceš žít hodně s tímto záměrem? Pokud chceš, musíš se ho sám chopit. Nedávno mi Pán řekl,
Nikdy mě nežádej o nic, o čem je v Bibli napsáno, že ti to již patří. Kážu o tom ve všech církvích v Brazílii. A mnoho pastorů je s tímhle nespokojeno. Někteří z nich si dokonce stěžují mému šéfovi. Mají taková setkání nejdůležitějších pastorů a tam si na mě stěžují. Říkají, Reinhard káže věci, které jsou v rozporu s tím, čemu věříme. A ten šéf řekl, pozvěme ho na to setkání, musíme si o tom promluvit. Byl jsem neuvěřitelně dojatý jeho pokorou. Je to muž, který byl mnohokrát v charismatickém časopise. Ale poslouchejte. Přestaňte žádat Boha o věci, o kterých již řekl, že vám je dal. Pokud řekl, že ti to dal, nepros více. Tomu se říká nárokující víra. Chci, abyste to pochopili. Kristus se tě zmocnil za určitým cílem. Zmocnil se z toho cíle? Spasil tě nejen, abys mohl jít do nebe. Jeho cíl pro tvůj život je mnohem větší než tvůj život. Mnohem větší než tvůj malý sen. Velmi si vážím Heidi Baker. Myslím, že věci, které dělá, jsou úžasné. Ale víte, z čeho jsem smutný? Že na celém světě je spousta lidí, kteří by měli dělat stejné věci, nebo dokonce větší než ona, ale nedělají je. Nedělají. Protože čekají, až se někde něco stane tam ve vesmíru. Kristus už se tě zmocnil. O tom není pochyb. Jinak bys tady nebyl. Otázkou je, zda jsi se zmocnil toho poslání, pro které on se zmocnil tebe. To je něco, co si musíš vybrat. Musíš pochopit, že cíl tvého života je větší než ty sám. Mnohem větší. Nebyl jsi stvořen jen proto, aby se stal manželem, manželkou, měl děti a měl hezký život. Jsou sny, které měl Bůh pro tvůj život, než jsi se vůbec objevil na světě. Ten velký apoštol Pavel, který měl tak úžasná setkání s Bohem, řekl, musím se zmocnit toho poslání. Na cestě do Damašku se setkal s Bohem. Ale to nestačilo. Věděl, že pokud něco neudělá, nesplní cíl, který má Bůh pro jeho život. To je úžasná myšlenka. Chtěl se zmocnit toho cíle, co Bůh chtěl skrze něj udělat. Řekl, jdu dopředu, abych se ho zmocnil, protože on se mě zmocnil. Dovolte mi položit vám otázku. Zmocnil se z toho poslání, pro které se Bůh zmocnil tebe? Nebo budeš jen žít svůj život a čekat, až něco spadne z nebe? Poslouchejte. V roce 2011 jsem kázal na Floridě. Když jsem skončil, ležel jsem na zemi a plakal.
Plakal jsem, protože jsem byl tak dotčen svým vlastním kázáním. Bylo velmi silné a velmi pomazané. To byla pravda. Kázal jsem z Lukášova evangelia 1. kapitoly o různých druzích srdce u Zachariáše a Marie. Ležel jsem na podlaze, slzy mi tekly z očí a tehdy mi Pán řekl, pamatuješ si, když jsi byl malý kluk? Tehdy jsi mi řekl, Pane, udělám všechno, o cokoliv mě požádáš, bez ohledu na to, jaké budou náklady. Řekl jsem, ano, Pane, pamatuj si to. A on na to, můžu teď s tebou počítat? Plakal jsem a řekl, Pane, samozřejmě. A on na to, přestěhuj se do Brazílie. A pomoct církevnímu hnutí splnit poslání. Vrátil jsem se domů v Severní Karolíně a řekl jsem, lásko, musíme balit kufry, jedeme do Brazílie. Ona na to, dobře. Řekla, už roky jsem věděla, že jednoho dne budeme bydlet v Brazílii. Řekl jsem, já jsem o tom nevěděla, vůbec jsem to nechtěl. Ale Pán říká, přestěhuj se, tak dobře. Přestěhovali jsme se do Brazílie. Nikdo nás nepozval. Nikdo nám nenabídl plat. Žádná církev mi nenabídla práci. Nic, absolutně nic. Ale rozhodli jsme se přestěhovat. Když jsme udělali ten krok víry, všechny dveře byly náhle do kořán. Bylo to úžasné. Dnes jsme jádrem hnutí, které zahrnuje 1400 církví. 1400 kościołów. Mohl jsem čekat a modlit se, až Bůh otevře nějaké dveře. Mohl jsem ho prosit o nějaké peníze. Mohl jsem udělat to, co dělá většina křesťanů. Ale věděl jsem, že se musím zmocnit toho cíle, pro který on se zmocnil mě. Musel jsem to udělat. A tam jsme viděli všechny ty ubohé děti. Viděli jsme děti v beznadějných podmínkách na ulici. Začal jsem se zmocňovat toho poslání, pro které se Bůh zmocnil mě. Bůh se tě nezmocnil proto, abys měl skvělý křesťanský život na zemi a pak žil v nebi. Bude ti to samozřejmě dáno. Už teď máš skvělý křesťanský život a za chvíli budeš v nebi. Ale musíš pochopit, že existuje poslání, které je mnohem větší. Mnohem větší než tvá kariéra, tvá nejbližší rodina. Takže moje otázka zní, zda se snažíš toto poslání aktivně uchopit. On se tě již zmocnil. To je něco, s čím jsme tak trochu pozadu v křesťanském světě. Chceme, aby Bůh udělal tolik věcí, které nikdy neudělá. Nikdy nežádej Boha o něco, o čem řekl, že už ti dal. A nikdy nežádej Boha, aby udělal něco, o čem řekl, že to máš udělat ty. Nedělej to. Nechtěj po něm, aby se tě zmocnil. On už to udělal. Teď si natahu ty. Je to tvůj tah. Teď musíš říct, Pane, chci se zmocnit tvého poslání. Zmocním se toho, k čemu jsi mě povolal. Druhý klíč, jaký vidíme, je ve verši 12.
He says, not that I have already ordained or am already perfected. Říká, nemyslím, že bych již byl u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Wow. Podle mě byl apoštol Pavel největším apoštolem, který žil v Ježíšově době. Nikdo neměl takové zjevení nové smlouvy jako on. Pavel napsal více než polovinu novozákonních epištol. Když jsem byl v nebi, viděl jsem Pavla. Byl to zážitek. Někdy vám o tom řeknu. Ale ten úžasný apoštol řekl, nemyslím, že bych již byl u cíle. Jak je to možné, že jsi toho nedosáhl? Pokud jsi toho nedosáhl ty, pak kdo? Ty jsi největší. Co se pokouší říct? Věřím, že se snaží říct něco takového. Dokud jsem stále na zemi, vždy je více. Vždy je více. Musíme vždy zaujmout postoj takového nezdravého uspokojení. Zdravé nespokojenosti. Děkuji. Ona je pečlivá. Musíme mít zdravou nespokojenost. Velmi rychle můžeme uklidnit své svědomí. Dobře, udělal jsem to pro Ježíše. Udělal jsem také toto. Lidé se mě pořád ptají. Od té doby, co jsem vydal svou knihu o Nové smlouvě, která byla příčinou pohybu na mnoha místech, byla příčinou porušení v wielu miejscach. Ale je tu jedna otázka, která, jak se zdá, mrzí křesťany více než kterákoliv jiná. Je taková. Zda teď, když žijeme v Nové smlouvě, musíme dávat desátky. Minulý týden jsem připravil video, který jsem nahrál a dám ho na Facebook. Umieszczę je na Facebooku. Moje žena teď trochu se bojí, neboj se, všechno bude v pořádku. Nikdo nám neusekne hlavy. Bude to v pořádku. Vždy se můžeme přestěhovat do Polska. Tak to je moje vyjádření. Jsem naprosto přesvědčen o desátcích v Nové smlouvě. Je čas, aby křesťané žili z 10% a dávali 90%. To je desátek podle Nové smlouvy. Přestaň se ptát, jestli ještě musíš dávat Bohu 10%. Nová smlouva je mnohem lepší než stará. Teď už můžeš dát 90 a nechat si 10. Poslouchejte, přátelé. Pavlovo srdce bylo takové. Jak dlouho žijí na zemi, je vždy něco víc, čeho se mohu zmocnit. Dali jsme si takový cíl, založení 100 sirotčinců. To je něco, co jsme se rozhodli, protože jsme to věděli. Ale až budeme mít 100, tak to zdvojnásobíme. Pak zdvojnásobíme těch 200 a tak dále a tak dále. Protože musíme rozumět, že dokud jsme naživu, ještě jsme se nezmocnili všeho, čeho se můžeme zmocnit. Jinak bychom už tady nebyli. Není nic horšího, než křesťané, kteří sedí v křesle spokojení sami se sebou. Vidím to na celém světě.
Je to taková fyzická nelibost v mém těle. Jel jsem do toho města a založil jsem tam církev od nuly. A za rok měla církev již 500 členů. Úžasné. Ale teď už sedí pohodlně. Nyní jsou pastory skvělé církve. Jak je to možné? Prosím. Pokud jsi stále na zemi, znamená to, že jsi ještě nezmocnil všeho, co Bůh pro tebe má. Pavel říká, já jsem se toho ještě nezmocnil. Za pár měsíců mi bude 57 let. Teď mám před sebou více snů, než když mi bylo 21. Má žena bude mít 60 a sní o adopci dětí. Ona říká, neříkám, že o tom sním, ale Bůh mi to řekl. Poslouchejte. Ještě jsme toho nedosáhli, protože stále dýcháme. A pokud dýcháš, můžeš dosáhnout ještě více. Je více božích cílů, které můžeš splnit. Jsou před tebou vždy sny, které Bůh pro tebe má. Prosím, nikdy se pohodlně neusazuj. Vždy jsem říkal lidem, pokud jste si mysleli, že jsem plný energie ve 20, počkejte, až mi bude 60. 80, ale v 80 neskončím, protože Ježíš přijde dříve. Ale vzpomínám si, v roce 1986, před 32 lety, když jsme se vzali, jsme jeli na svatební cestu. Řekl jsem Debbie, jestli je život s tebou teď tak fantastický, jsem zvědavý, jaké to bude, až budeš mít 60 let. Pamatuji si, že jsem to řekl. Protože jsem viděl lidi, kterým je kolem 60 let, takový starší, zralý pár, nyní jsou dostatečně zralí, aby měli oddělené ložnice a nebudili se chrápáním. Myslel jsem si, budeme takhle vypadat, až nám bude 60? Blíží se jí 60 let? A já jí říkám, zlato, jsi žhavější, než jsi kdy byla. Neuměl jsem si to představit, že by to mohla být taková zábava. A teď jsem zvědavý, jaké to bude, až nám bude 70. Poslouchejte. Pokud jsi tady a je ti 70 let, pokud nepřetržitě dýcháš, je ještě něco, čeho se můžeš zmocnit. Po celém světě je spousta křesťanů, kteří jsou spokojeni s tím, kde jsou. Jsem pastor. Rainy je pastor. Víte, co je nejúžasnější na tom, že Rainy je pastor? Že Ester je pastorova žena. To je na tom nejúžasnější. To je úžasné. Říkal jsem, ahoj Esti, teď už tak nemůžu mluvit. Protože teď se obracím k pastorově ženě. Musím projevit větší respekt. Dnes ráno už jsem byl oblečený. Řekl jsem ženě, oblečme si zítra naše trička. Powiedziałem do żony, ubierzmy się w nasze koszulki jutro. Máme taková pěkná trička. Moje říká LO a pak je tu červené srdce a na jejím tričku je VE. Když spolu stojíme, je tam napsané love, láska, miluji a červené srdíčko. Ale Rainy mi nedovolil vzít si to tričko.
Řekl jsem, proč jste tak hezky oblečení? Powiedziałem, dlaczego wy jesteście tak ładnie ubrani? Well, he's a pastor now. Jestem pastorem. On jsem pastor, ne? So he's got to dress up. Musí se oblékat pěkně. Się ładnie. I said to him, I can't go like this. Řekl jsem, nemůžu to opravdu nosit? No. Nie. Ne. I said, okay, I can submit. Dobře, můžu se tomu podřídit. Debbie said, I'm going with jogging pants today and my love t-shirt. Debbie řekla, že dnes bude v joggingových kalhotách a tričku Láska. I went to the bedroom and said, sorry, sweetie, you have to change. Ale večer jsem řekl, omlouvám se, lásko, ale musí si to rozmyslet, protože šéf řekl, že to tak nemůže být. On je pastor, musíme nosit správné oblečení. Poslouchejte mě. Zapomeňme na ten vtip. Poslouchejte mě. Nevíte, jak velkým pokušením pro nás je si spokojeně sednout pohodlně. Je to neuvěřitelně nebezpečné. Dosáhl jsem toho. Koho to zajímá? Poslouchejte. Viděl jsem, že se díky mé službě obrátili tisíce lidí, tisíce. Ale to není důležité. Ještě jsem se toho nezmocnil. Ty jsi se také ještě nezmocnil toho, co pro tebe Bůh má. Dokud jsi na této zemi, nedosáhl si toho. V Bohu je vždy více. Vždy jsou nová dobrodružství. Pokud skvělý apoštol Pavel pochopil, že se toho ještě nezmocnil, stále se musel zmocňovat toho poslání, které pro něj měl Bůh. Musíš mít takový postoj. Když jsem byl mladý, Bůh ke mně mluvil prostřednictvím verše z žalmu. Říká, že nasměrujeme svoje srdce na pouť. Ustawiamy swoje serca na pielgrzymkę. I would have to find the psalm, but I don't remember it. But anyhow, so the Lord said to me, Reinhard, never settle, remain a pilgrim until the day you die. Bůh mi řekl, Reinharde, nikdy nepřestávej, nikdy se nezastavuj, zůstaň poutníkem až do dne, kdy odejdeš z této země. Ještě jsme nebyli manželé. Rozhodl jsem se, budu poutníkem. Na tomto světě nemám kořeny. Bydlím v bytě v Brazílii, ale to není můj domov. Víte, kde je můj domov? Moje žena to ví, ale neříkej to. Řekla by, pokud se chceš setkat s mým manželem, běž na letiště v São Paulo, je tam každý týden. Ne. Můj domov je v nebi. To je moje místo. Nikdy se neusadím tady na zemi. Je mi jedno, jak starý budu a kolik toho dosáhnu. Protože jsem toho ještě nedosáhl. Co říká tvé srdce? Je tvé srdce spokojené s tím, co jsi zažil dosud s Bohem? Jsi spokojený? Doufám, že ne. Duch svatý dává útěchu tomu, komu je těžko. Ale také musí pohnout s těmi, kteří žijí pohodlným životem. Żyją komfortowym życiem. Je spousta křesťanů, kteří vedou pohodlný život. Potkávám je každý den. Zapamatujte si. Pokud jsi naživu, znamená to, že jsi ještě v plnosti nedosáhl všeho. Vždy je více. Třetí věc. 12. verš. Nemyslím, že bych již byl u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Ale snažím se o to. To řekl apoštol Pavel.
Rozumím, že jsem toho ještě nedosáhl. Rozumím, že se mi Ježíš zmocnil pro určité poslání. A teď já se musím zmocnit toho poslání. Pak nám říká, jak k tomu chce dojít. Jak se můžeš zmocnit toho poslání, pro které se Bůh zmocnil tebe? Říká, jak tomu mířím, snažím se o to. V řečtině je tam velmi důležité slovo. Znamená pronásledovat něco. Má dva významy. Jeden význam je jakoby někoho pronásledovat. Mluví o úsilí. A druhý význam je běžet tak rychle, abys dokončil poslední sprint tohoto běhu. Není zde řeč o joggingu, ale o sprintu. Poslouchejte. Nemůžete se zmocnit toho poslání, pro které se on zmocnil vás, pokud se nebudete o něj snažit, trvat na tom. Je to nemožné. Snažit se o něco znamená úsilí. Snažit se o něco znamená, že musíš zatnout zuby a jít tím směrem. Snažit se o něco znamená, že zatneš zuby a řekneš, dobře, půjdu tím směrem, i když mě to zabije. Snažit se o něco znamená, že se díváš své ženě do jejich krásných očí a říkáš, bude dobře, jsi misionářka. Mnohokrát se mi to řekla ona mě. Přestaň si stěžovat, zatniž zuby a jdi za svým cílem. O tom mluví apoštol Pavel. Nedosáhneš toho, pokud o to nebudeš usilovat. Taková možnost absolutně neexistuje. Pokud chceš něčeho dosáhnout, pokud chceš dosáhnout cíle, kvůli kterého se tě zmocnil, bude tě to něco stát? Kolik tě to bude stát? Nic než tvůj život. To je všechno. Ale víte, mrtví lidé už necítí bolest. Kéž bychom pochopili potěšení z utrpení pro Krista. Římanům 8:18. The present suffering nothing, the short present suffering nothing compared to the glory that awaits us. Soudím totiž, že utrpení nynějšího času se nedají srovnat s budoucí slávou, která má být na nás zjevena. Je sláva, která nás čeká v nebi, která přímo souvisí s utrpením, které volíme pro něj. Ona přímo souvisí. Většina křesťanů chce slávu tady na zemi a to je zbytečné. Není důležité, na kolika knihách je tvoje jméno. Nezáleží na tom, kolik máš přátel na Facebooku. To vše není důležité. Jediná sláva, ke které se můžeme připojit, je sláva věčnosti. Ta sláva přímo souvisí s tím, kolik utrpení si ochoten pro jeho slávu dobrovolně podstoupit. Snaha o cíl bolí. My nemáme rádi bolest. Nechceme bolest. Máme spoustu různých představ o tom, co znamená utrpení. Ale musíme pochopit, že musíme usilovat. Život v Brazílii není pohodlný.
Pro mě je to oběť každý den. Kultura je se mnou úplně v rozporu. Počasí je hrozné. Ne pro tebe, pro mě. 365 dní v roce je horko. Ne, jen 362. 365 pro mě. Když jsme se přestěhovali do Brazílie, podívala se na mě a řekla, Bůh je tak spravedlivý. Řekla, já jsem trpěla 18 let v Rakousku, teď si na řadě ty. Debbie miluje teplo. Když je 30 stupňů, teprve si sundává bundu. Ale jít za cílem něco stojí. Snaha o cíl bolí. Je plná bolesti. Ale Pavel pochopil, že pokud nebudu usilovat o tento cíl, nikdy nedosáhnu cíle, pro který mě on chytil. Ve všem našem utrpení je spasitelný účel. Prostě zatněme zuby a usilujme, pojďme dopředu. Poslední věc. Čtvrtá. Verš 13. Wiersz 13. Bratři, já nemám za to, že jsem již u cíle, já sobie samym nie myślę, że pochwyciłem, ale jedno dělám. Co je ta jedna věc? Pavle, co je s tebou? Je některá z tvých myšlenkových cest nějaká zvláštní? Říká jedna věc, ale pak zmiňuje dvě věci. Tak Pavle, jak to je? Jedna nebo dvě? Všimli jste si toho? Ale jedna věc, zapomínaje na to, co je za mnou, k tomu, co je přede mnou. Jak je jedna věc? Která? Zapomenout na to, co je vzadu, nebo usilovat o to, co je přede mnou? S tou gramatikou je něco špatně. Měl bys říct si, snažím se o dvě věci. Zapomenout, co je vzadu a usilovat o to, co je přede mnou. Proč mluví o jednom a uvádí dvě? Tak jeden nebo dva? Je to jedna věc. To je Bible. A Bible nelže. Říká, že mluví o jedné věci. V polské verzi je to stejně. V originále se také zmiňuje o jednom. Co je tedy ta jediná věc, kterou dělá? Poslouchejte pozorně. Nemůžete vstoupit do své budoucnosti, pokud neopustíte svou minulost. Je to jedna věc. Kdybych vám mohl jen říct o všech hořkých slzách, které jsem prolil, za mnoho z mých křesťanských přátel, kteří jsou zavřeni ve vězení minulosti a nikdy nemohou vejít do svého osudu. To je jedna věc, zapomenout na minulost, abych mohl usilovat o budoucnost. We spent 20 years of Christian counseling just to explain to us why our past has bothered us so much. Strávili jsme 20 let křesťanským poradenstvím, abychom vysvětlili, proč nám naše minulost škodí. Víte, jaké je slovo, které se používá v originále pro slovo zapomenout? Smysl je tento. Už si s tím nikdy nedělat starosti. Koho zajímá, kolik lidí tě zranilo? Koho zajímá, jak se k tobě choval tvůj otec? Koho zajímá, jestli jsi byl týraný nebo ne? To zní hrozně, mám pravdu? Zní to hrozně. Ale musím vám něco říct.
Boha to zajímá. Boga to obchodzi. Máme nového Otce, který nám nikdy neublíží. A jestli se budeš trápit, bude tě zajímat, co je za tebou, nikdy nepůjdeš dopředu. Nejsou to dvě věci, je to jedna věc. Rozhodl jsem se ve svém životě, je mi jedno, co mi lidé udělali, je to už za mnou. Mně. To je už z tyłu, za mnou. Nesoustředím se na své úspěchy a neúspěchy, to je za mnou. Nezaměřuji se na bolest, kterou jsem v minulosti zažil. Nezajímá mě moje minulost, protože chci jít dál. Nemůžeš jít nikdy dopředu, pokud jsi stále ve včerejším dnu. Tolik lidí uvízlo ve vězení minulosti, když Ježíš otevřel dveře všech vězení. V Ježíši Kristu jsi nové stvoření. Úplně nové stvoření. Kdybys uvěřil tomu, kým jsi v Kristu, minulost by pro tebe nebyla vůbec důležitá. Absolutně vůbec. Máme tisíce výmluv pro naše chování. A vždy to spojujeme s naší minulostí. Kristus zaplatil cenu za tvé osvobození, uzdravení a za to, abys šel vpřed. Dílo kříže je úplně ukončeno. Existuje uzdravení pro emocionální bolest. Ale to se nestane, pokud se budeš ohlížet. Nestane se to tím, že se budeš soustředit na to, co se stalo včera. V minulosti Pavla bylo mnoho věcí, které byly proti němu. Byl vrah. Nejenže vraždil lidi, ale vraždil křesťany. Chtěl bys mít takovou epizodu ve své minulosti? Zabil jsem lidi, které chci nyní zachránit. Vraždil jsem Boží lid. Nejenže byl vrah. Měl mnoho dalších věcí ve své minulosti. Byl velmi náboženský. Byl to náboženský extremista. Ale byl také velmi chytrý. Byl velmi učený. Studoval zákon až do extrému. A najednou se mu ukazuje Bůh a říká, zapomeň na to všechno. Spása není ze zákona. Nemá zbavění z práva. Bůh ho učí o nové smlouvě, která je radikální opozicí vůči tomu, co se Pavel naučil dříve. Takže celá jeho minulost stála proti němu. Ale Pavel říká, dělám jednu věc. Následuji jednu věc. Zapomínám na to, co je za mnou a mířím k budoucnosti. Jdu vpřed. Poslouchejte, přátelé. Kdybych se stále zaměřoval na svou minulost, neměl bych šanci, abych tu dnes stál. Nikdy. Byl bych zajatcem mé emocionální bolesti. Byl bych zajatcem toho, co lidé o mě říkali. Byl bych zajatcem odmítnutí. Byl jsem odmítnut mou mámou a mým tátou. Ale dělám jednu věc. Jednu. Nestarám se o to, co je za mnou. Jdu vpřed. Poslouchejte. Vím, že to, co jsme zažili v minulosti, je pravda, jsou to zřejmé věci. Neříkám, že to musíš popírat.
Ale říkám, přestaň se o to starat. Protože Kristus už udělal všechno, abys mohl být novým člověkem. Kříž má dost síly na to, aby proměnil každou oblast ve tvém životě. Tak přestaň mluvit o tom, co ti kdo udělal, co se ti stalo, co ti někdo řekl. Přestaň mluvit o své přirozené výchově, o svých úspěších a neúspěších. Jde o jednu věc, ne dvě. Nech vše, co tě trápí, za sebou. Nikdy nepůjdeš vpřed, pokud se budeš ohlížet na to, co se stalo v minulosti. Chci ukončit krátkým příběhem. Minulý rok do siročince přišla malá sladká holčička. Měla 4 roky. Holčička s černou pletí. She was diagnosed with this sickness that in English it's called vitiligo. I don't know if it's a sickness where your body creates the spots all over the body. Měla takovou chorobę, która Měla takovou nemoc. Je taková nemoc, která způsobuje změny na kůži. Dobře, vitiligo. Ta nemoc se jmenuje vitiligo. Měla takové skvrny po celém těle. Kůže zbělela. Skóra změnila se na białą. Části vlasů jí zbělely. Stała się biała. Představte si žít s něčím takovým. Všichni se na tebe koukají a smějí se ti. Žena, která je vedoucí našeho siročince, ji vzala k lékaři a napsala mi pak zprávu. Řekla: Reinharde, doktor řekl, že jí nemůžeme pomoci. Říkal, že to bude jen horší. Je to kvůli traumatu z minulosti, který prožila, a byly jí necelé 4 roky. Řekl jsem jí: Flavio, první věc, kterou musíme udělat, je odmítnout to, co řekl doktor. Odmítáme to. Všechno to utrpení, trauma zůstalo na kříži. Odmítáme to přijmout, je to tak jednoduché. Ale věříme v plné uzdravení. Ale doktor řekl, že to bude jen horší, protože to je ale minulost. Jedna věc. Přestaňme se starat o to, co je vzadu, a upřeme zrak k tomu, co je před námi. Před 2 týdny mi poslala zprávu. Řekla: Reinharde, všechny tyto změny ustoupily. Museli jsme se rozhodnout. Zda se zaměříme na minulost, zda přijmeme to, co řekl doktor, zda přijmeme to, že to tak musí vypadat kvůli své minulosti. Věřím v sílu kříže. Věřím v novou smlouvu. Věřím, že se můžeme přestat starat o minulost a jít dál. Ale to nejsou 2 věci, je to jedno a totéž. Nemusíš se nechat zavřít do vězení své minulosti. Můžeš jít vpřed. Ale nemůžeš udělat obojí. Nemůžeš zrobić obydwu rzeczy. Protože to nejsou 2 věci. Je jen jedna. Musíš se rozhodnout. Pavel se rozhodl. Jednu věc dělám.
Who cares what they did to me? Koho zajímá, co mi kdo udělal? Who cares what they said about me? Koho to zajímá, co mi lidé řekli? Who cares how much they reject? Koho zajímá, jak moc mě odmítli? Who cares? Koho to zajímá? I care not about these things. Nezajímám se už o tyto věci více, I reach forward. ale jdu dál. There is a purpose. Existuje You cíl. get hold of me. On mě chytil I'm gonna lay hold of it. a já chytnu ten cíl I'm gonna taky. press. Budu se snažit. The fact that I'm here means I haven't attained it yet. Fakt, že zde stojím, znamená, že jsem toho ještě And nedosáhl. I'm simply gonna stop caring. Přestanu se tím trápit And I'm gonna reach forward. a půjdu vpřed And we will fulfill the destiny that God has for us. a naplníme cíl, který pro nás Bůh má. I know the pain of the past is real. Vím, že bolest minulosti je skutečná bolest. Ve 12 letech jsem měl za sebou 3 pokusy o sebevraždu, protože jsem byl sexuálně zneužíván. Ale kdybych se staral o svou minulost, dnes bych tu nebyl. Ve všem utrpení, kterým křesťan prochází, je spasitelný účel. V tom je spasitelný účel. Bůh používá vše, co se stalo v našem životě, pro jeho velkou slávu. Pamatujte si, to nejsou 2 věci, ale jedna. Otče, děkujeme ti. Jsi tak úžasně dobrý. Děkuji, že žádný křesťan nemusí být vězněm své minulosti. Děkuji, že si můžeme vybrat. Nestarat se o to, co je za námi, ale jít dál. Děkuji ti, Pane, že se můžeme vzdát své bolesti, našeho utrpení, naší historie odmítnutí. Můžeme dát vše do tvých rukou a pokračovat dál. Pomoz nám svým svatým duchem, abychom šli dál. Děkuji. Amen. Witajcie na kanale Inna Droga. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zasubskrybujcie ten kanał. Jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami, jakie umieszczamy, wciśnijcie ten dzwonek. Do zobaczenia.